před 40 lety jste dne 23. listopadu 1979 v Litvínově uzavřeli manželství a byli jste tehdy odhodláni obětovat se jeden druhému, lásku splácet láskou a slíbili jste si trvalou věrnost. Slavíte dnes Rubínovou svatbu. A nejste tu přede mnou jako dva mladí, nezkušení lidé, kteří neví, co je čeká. Jsou tu přede mnou dva zralí, vážení občané, kteří již ví, co znamená láska, manželství a společné soužití. Táži se vás, pane Mipsané, zda stále platí ten slib, který jste před 40 lety složil. Ano. Děkuji. Táži se i vás, paní Mixanová, zda stále platí slib, který jste před 40 lety složil. Ano. Děkuji. A nyní vás poprosím, abyste si vzájemně vyměnili prstínky a stvrdili svou lásku a slib manželským polupením.